Dnes se budeme zabývat zřízením tramvajové smyčky Depo Hostivař. Tato celkem malá stavba má za cíl zlepšit přestupní vazby mezi tramvajovou dopravou a metrem a výhledově také mezi železniční zastávkou Praha Depo Hostivař. Jedná se jen o malou odbočku a smyčku blíže ke stanici metra. Nyní totiž trať vede Černokosteleckou ulicí, což je od stanice metra asi 350 metrů. V současné době jezdí přes Depo Hostivař pouze linka 5, což by se díky nově vzniklé smyčce změnilo a prodloužila by se sem sedmička a možná někdy i třináctka. Jinak konečná u metra se také může hodit třeba například pro náhradní tramvajovou dopravu za metro. Zajímavé může být, že u autobusu se nic nezmění a stará tramvajová zastávka se nezruší. No, možná to dopravnímu podniku dojde později, že je zbytečná, když všechny autobusové linky zajíždějí do obratiště. Samotná tramvajová smyčka je řešena poměrně originálně, protože jak z centra i ústředních dílen pojedou tramvaje chvíli po jedné koleji a pak se na dvě koleje rozdělí. Vnější bude prosměr do centra a vnitřní bude prosměr do ústředních dílen a pro výstup. A z vnitřní bude vycházet ještě jedna kolej právě pro zde končící sedmičku. Ještě dodám, že tato stavba bude hotová asi jako jedna z prvních ze seznamu rozvoj linek PIT v Praze 2019 až 2029, protože je celkem malá a všechny potřebné pozemky patří dopravnímu podniku.